by se líbilo v Plícince, ty vole. Hele, ta by nás to nepustila, viď? Asi ne. Hele, o kolik je tady na tom poli víc sněhu, než tady, mi řekni. Ani opět. Tam je tak půl metru. No, no to samý to tady, vole. To je dobrý, co? To je zábava, vole. Pro teplouše.